Všechny motory pro Renault Talisman jsou vybaveny režimem Eco a systémem Stop a Start. Režim Eco je funkce, která optimalizuje spotřebu paliva. Tato funkce se aktivuje prostřednictvím přepínače na středové konzole. Kontrolka Eco se rozsvítí na přístrojové desce a tím potvrzuje, že tento režim zapnutý. Řada funkcí v různých verzích vozu vám také může pomoci snížit spotřebu paliva, například otáčkoměr s ekozónou, indikátor řazení a indikátor stylu jízdy. Pokud je motor vypnutý, zobrazí se zpráva o jízdě, uvádějící informace o poslední cestě. Celkové skóre vám umožní zhodnotit výkon a dále obdržíte doporučení. Systém Stop a Start se aktivuje po nastartování vozidla. Na přístrojové desce se zobrazí zpráva Systém Stop a Start aktivován. Během jízdy systém po zastavení vozidla zastaví motor a na přístrojové desce se zobrazí kontrolka signalizující, že je motor v pohotovostním režimu. Chcete-li tuto funkci vypnout, stisněte spínač na středové konzoli. Budete-li chtít tuto funkci aktivovat, stiskněte tento spínač znovu.